natáčím mu. Chvály? Ah, sí, sí. È rimasta sorpresa, eh. Domenico žere jenom maso, ty vole. Já to nechápu. Já jsem na maso. Jo, sí, sí, no, mi stanno riprendendo, scusa. Pozdravit Iveta. Samozřejmě tak, tak když chceš, zavolej mě, když se cítíš připravená. A opravdu přeju ze srdce všechno, všechno, všechno nejlepší. Nepapali dobře, tak tu nějak čerstvý. Teď mám nějaký Josef Novák, který mě dělá film, zatím mluvím s tebou v telefon. Tak, no, pozdravím se od tebe, jo. A nic, tak... Domenico volá se svými milenkami. Je Patricia, moje oficiální fotografka. Jo. Je to tak, vole. No. A tu nepícháš? Ještě nepíchám. On se ptal, ještě tě píchám. Kdo to je? Ne, nevím, nějaký filmový producent, myslím. Jo, ten Kubik, jo, myslím, něco takový. Ten Kubik. Ona se ptá, jestli nechceš ty jí píchat. Jestli nechce co? Jestli chceš píchat. Já už nepíchám. Ne, on nepíchám, on nepíchám. Nic. Dobře. Píchám na Facebook. Dobře, on píchá na Facebook, jo? Dobře. Jak vám můžu pomoct? Dost na bezpečný hříchy, mládí. Ne. Tohle přece měl zůstat pohřbený. Vykoupím ho v jeho vlastní šťávečný. Dejte mi můj ženu, kurva, ne, teď! A chce pít krev. Hranaři. V kinech od 1. prosince. Tak. Já už se těším. Jo. A vy? My už se těšíme taky. Ranáři dva, ranáři tři, jako ten šálo, víš, no. Něco takového asi. Já si to zase nemyslím, protože to není komedia. U nás jsou nejúspěšnější komedia, ale mohli bychom udělat aspoň těch 300 tisíc diváků, no. To je dobrý. Hezky. To má se. A taky nemám špatný. Tak watch, měl jsi někdy čůros předtím? Tak dáme čůros. Čůros není nadávka, že? Čůros není zní nadávka. Jako nadávka, ale je to jídlo. To je dobrý. Jsem mě štěpanic, víš, to je poprvé pro mě. No. Tak můžeš říct, ty vole, měl jsem v hubě čůros, vole. To je poprvé, a nic. No. Domenico strká čůros do huby, vole. Děkuji. Prosím. Výborně. Domenico ještě pozdraví Verču s Gabčou. Verčo, ahoj. Pozdravím a buď opatrená, jo? Ahoj.